Něco pro tebe mám. Vím, že tohle je tvoje oblíbená. Je to tak. Děkuju. Co se ti vlastně ve Skalici stalo? Teda, myslím při tom útoku. Však víš. Je to dlouhý příběh. A nebude zrovna veselý. Určitě to chceš slyšet zrovna teď? Chci. Tak dobře. Byl den jako každý jiný. Další obyčejný ráno v mým obyčejným životě. Probudila jsem se za svítání, dřív než ostatní. Tyhle rána mám nejradši. Jak první paprsky vyhání noční chlad. No tak co je, pojď sem. A větřík sebou nese vůni orosený trávy a probouzejícího se jara. Ty jsi hodnej kluk, co? Chtěla jsem mít všechno hotovo, než se zbytek domu probudí. A tohle ráno k tomu bylo jako stvořený. Tak do práce. Hodit zrní slepicím, vytrhat plevel ze zahrádky, nakrmit fleka. Měla bych to stihnout, než se táta vzbudí. Měla bych Flekovi vzít kus masa. To bude pochoutka. Koukej, co tu pro tebe mám. Bude to mňamka. Tak, to by stačilo. Zahrádka je zase hezká. Na, puťa, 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 na, puťa, puťa. Tu máte holky. Jen si dejte do zobáku. Co potřebuješ, táto? Dojdi nahoru do vsi ke kováři. Udělal mi hřebíky. Tady máš peníze. Dobře. Ještě něco, když už tam jdu? Už nic. Leda, že by se zastavila na trhu a něco nakoupila. Jo, a vzbuď Šimka, než půjdeš. Kluk zas nechce vstávat a ještě leží v posteli. Měl by si vzít příklad z tebe nebo z Tibora. Vás do práce nikdy nutit nemusím. Ale furt lepší, než ten budíš k ničemu Zbyšek. Kůže jedna líná. Takovýho pomocníka nám byl čert dlužnej. Nebejt jeho táty, Bůh mu buď milostivý. Tak jsem ho dávno vyhodil. Jo, je to flákač. Navíc sotva pozdraví a milýho slova nezná. Jen se neboj, však on mu to Bůh jednou spočítá. Však uvidíš. Taky bys ho mohla postrčit do práce. Dobře, takže zajít pro hřebíky a nahnat Šimka se Zbyškem do práce. Teda, když to půjde. Přesně tak. Jo, a Terezo, až dneska všecko obstaráš, mám pro tebe takový malý překvapení. Jaký překvapení? Nechceš mi to říct už teď? Dočkej času jako husa klasu.
Jaký by to bylo překvapení, kdybych ti to hned prozradil? Ach jo, tak dobře. Šimečku, vstáváme. Je bílej den a ptáčci zpívaj. No, no jo, už vstávám. Vem si něco k jídlu, než půjdeš do dolů. No jo, mami, nemusíš se o mě pořád starat jak o malýho. Teda dneska bude hezky, co? Mohl bych k rybníku na ryby. Vždyť musíš do práce. No jo, třeba se po obědě zvládnu vytratit. Žádný vytrácení. Dobře víš, že si na tebe nemoj stěžoval. Tehda, jak jsem Tondovi pustil vědro na hlavu, to byla nehoda. A to nebyla zdaleka první, co? Tak vidíš. Když dneska odejdu dřív, aspoň se nikomu nic nestane. A zítra můžeš k obědu udělat rybu. Ty jsi trdlo, Šimku. Stejně se u toho rybníka jen válíš. Chytneš leda tak průšvih u Nemoje, až si všimne, že seš zase fuč. Ale co, když už nejseš malej kluk, tak si to pak srovnáš sám. Jako vždycky, ne? Táta říkal, že se zase flákáš. Jestli to takhle půjde dál, tak tě vyhodí. Ale co by mě vyhazoval? Pak by mu tady zůstal jenom Ctibor a ten se taky dvakrát nenadře. Poslouchej, Zbyšku. Táta je na tebe naštvaný. A když říká, že se flákáš, tak bys měl nejspíš přidat. Neber to nějak špatně. Přece by byla škoda, kdybys o tuhle práci přišel. Vy to všichni děláte, jak kdyby tahle práce byla nějaký požehnání z nebes. Ale no jo, tak já půjdu makat, když mi dáš konečně pokoj. No vidíš. Ani to nebolelo. Po kováři ani stopa. Kde může bejt? Dobrý ráno. Táta mě poslal vyzvednout hřebíky, ale v kovárně nikdo není. No jo, děvče, promiň. Martin je zrovna na hradě s panem Radskem. Má pro něj ukovat novej meč. Aha. A ty hřebíky pro tátu už udělal? Bojím se, že ještě ne, neměl kvůli tomu meči čas. Ale když přijdeš zítra, určitě už je bude mít. Já mu to večer připomenu. Dobře, stavím se zítra. To budeš hodná. Jo, a na návsi tě scháněli holky. Jaký holky? Blanka a Johanka. Měla by ses za nima zastavit, než půjdeš domů. Že vy, holky, zaskujete nějaký pikle? A o co jde? To nevím, ale vypadalo to důležitě. A jak znám mladý holky, nic není důležitější než kluci, co? Však na tom není nic špatného, no ne? Taky zbyla jednou mladá a chodila s klukama po tancovačkách, paň mámo. To chceš jako říct, že jsem stará? Ne, tak jsem to nemyslela. Jen si z tebe utahuju, děvče. Vy mladí byste měli protančit každou chvíli, co můžete. Pořádně si to užít, dokud to jde. Než se naděješ, táta ti najde ženicha a budeš s ním mít hromadu dětí. Na to je ještě dost času. Děkuju za vyřízení. Já se teda pro hřebíky zastavím zítra. Nemáš za co. A ještě jedna věc, Teresko. Neviděla jsi někde Jindru? Kdyby tátovi v kovárně víc pomáhal, hřebíků by bylo dost. Nepotkala jsem ho. Určitě se zas někde plácá s tím fechtmajstrem. Kdyby mával kladivem stejně často jako dřevěným mečem, hřebíků by bylo habaděj. Nazdar, Terko. Blanko, cože jsi tak brzo na nohou? Táta mě prohání od rána do večera, však to znáš. To mi povídej. Dobře, že seš tady, Terko. Potřebuju pomoct. A nemohla bys nejdřív rychle skočit za Jindrou? Je v ohrádce pod hradbama, jako vždycky. Co? To už si zase hraje s tím dřevěným mečem? No jo, připravuje se na život velkýho válečníka. Aspoň víme, že nás někdo ochrání před všema parouchama s dřevěnýma mečema. No jo, kluci a jejich hry.
Poslyš, doneseš mu jedno na kuráž. Ale proč mu ho nevezmeš ty? Kdyby táta viděl, že za ním zas utíkám, tak by mě spráskal. Přece ho tam nemůžu nechat na suchu, ne? Tak jo, já mu to pivo vezmu. Děkuju. A nezapomeň mu říct, že je ode mě. Každej přece ví, že všechno pivo ve skalici je od tebe nebo tvýho táty. Ty víš, jak to myslím. A Terko, až mu to pivo dáš, tak se za mnou vrať. Vymluvím se u táty a pak potřebuju, abys se mnou někam zašla. Ale to ti řeknu pak. Teď už utíkej, ať mu to pivo nesteplá. Pozdrav pámbu, Chindro. Hlavně si nic neudělej. Pozdrav pámbu, Terezo. Přinesla jsem ti pivo. Řekla bych, že ti po té úmorné bitvě bodne. Ah, skvělý. Dneska je vedro jak v tátově kovárně. To je od tebe moc milý, to pivo. Vlastně posílá ti ho Blanka. Její táta nechce, aby sem chodila. Aha, chápu. Večer jí to vynahradím. Radši nechci vědět jak. A co, že dneska trénuješ sám? Normálně tě tu vídám s tím Vandrákem. Jakže se jmenuje? Vaněk. A není to vagabund, ale potulný fechtmajster. No, dneska se asi zatoulal pořádně. Jo, asi ještě někde vyspává opici. Vlastně, když dnes nemám žádného soupeře, nechceš si to zkusit? Mám na mysli trochu šermování. Já? Šermovat? Jasně, proč ne? Tak dobře. Přijímám tvou výzvu, mladý pane. Ale musím tě varovat. Myš koštětem trefím i se zavřenýma očima. Ha, věděl jsem, že máš srdce bojovníka. Tak pojďme. No tak, ukaž mi, co v tobě je. Kdo zvládne toho druhýho 10x zasáhnout, vyhrál. A co když ti něco udělám? Nebo já to zvládnu. Skvělé. Jindro, vážně? Tak to nebylo moc rytířský chování. Budu muset bránit svoji čest. Ty máš bídáku. Jseš v pořádku? Ale to nic není. Promiň, to jsem nechtěla. Zlobíš se na mě? Ne, vůbec. Můžu si za to sám. No, to tě alespoň odnaučí plácat slušný a bohabojný holky po zadku. Ukaž mi to. Ale nic, je to jen pár třísek. A navíc jsem nechtěl... Víš co? Ukaž mi to. Vážně to nic není. No, však víš, jak to chodí, ne? Kdo s dřevěným mečem zachází? Třískou schází, co? No, tak. Mimochodem, dlužíš Blance za to pivo. Bůh tě ochraňuj. Co potřebuješ? Tak co jsi to ještě chtěla? Počkej, dala si Jindřichovi to pivo? Dala?
No? A co říkal? Neměl s kým trénovat, tak jsme si trochu zašermovali. Ty smávala dřevěným mečem? Jo, a náhodou mi to docela šlo. Možná až moc. Praštila jsem Jindru do ruky, až mu tekla krev. Teda, Terko, kdo by to byl řekl, že jsi taková válečnice? Však si o to koledoval vosel jeden. Aspoň ho přejdou ty jeho dobrodružný chutě. No dobře, už ti můžu říct, co jsem chtěla. Co bys řekla na procházku do lesa? Zrovna teď? Chceš se mi snad dvořit ve stínu borovic? Ne, potřebuju nazbírat bylinky do pálenky. Dělám Jindrovu oblíbenou. Jindrova oblíbená? Aha. No, ráda bych mu ji zítra dala. To jsem si mohla myslet, že půjde zase o Jindru. Vždyť víš, jak to je, Terko. Neboj, taky si jednou někoho najdeš. To se ti snadno řekne, když děláš v hospodě, kde kolem tebe kluci běhají každý den. Já si vymleně najdu leda tak pytel mouky. A co třeba Zbyšek? Zbyšek? To snad raději ten pytel. Pravda. Tvůj táta by tě Zbyškovi stejně v životě nedal. Nedávno v hospodě, když už měl trochu nakoupíno, vykládal, jak ti sežene toho nejbohatšího ženicha široko daleko. Táto, doufám, že z něj mluvilo jen to pivo. Co potřebuješ za bylinky? Mám skoro všechno, ale chybí mi ještě rulík. Znám jednu mítinku, kde roste ten nejlepší. Rulík? Ale ten je jedovatej. No, jenom když nevíš, co s ním. Neboj, ještě se mi nikoho otrávit nepodařilo. A proč nejdeš na ty bylinky sama? Táta mě samotnou nepustí. Prej tam v lese nedávno viděli vlka. Vlka? Tady? Říká se to. Ale vyprávěl to starý Bláha a ten je věčně ožralej. I tak tam ale nechci jít sama, víš? A tvůj brácha by nešel? Adam? Ten by si z vlka nachcal do bot. A navíc se tu někdo musí starat o hospodu. Ale mohl by nám půjčit svůj luk. Dobrý nápad, Terezo. Děkuju. Jo, takže ty si půjčíš od Adama luk a chceš, abych pak s tebou šla do lesa na rulík. No víš, ono to tak snadný nebude. Mně ten luk Adam nepůjčí. Jednou jsem mu přetrhla tětivu. Musela bys ho získat ty. A já stejně neumím střílet. Ale tebe to Ctibor určitě učil. Učil, ale to už je dávno. Na tom nezáleží. Když nás vlk uvidí s lukem, tak si netroufne. Skočíš za tím bráchou. Víš, že ses mu vždycky líbila. Trochu na něj zamrkej a luk je tvůj. To platí možná tobě na Jindřicha, ale já... Ale prosím tě, vždyť seš náramně pěkná holka. Až ten luk budeš mít, dojdi za mnou na most u rybníka, jo? Tak dobře, pomůžu ti. Ale až budu příště potřebovat pomoc já, tak žádný výmluvy na Jindřicha, jasný? Platí. Seš nejlepší, Terko. Zdravím. Jsem slyšela, že seš prej docela dobrý střelec. A prej máš i svůj vlastní luk. No, jo, mám luk. Sám jsem si ho vyrobil. A do stromu vzadu za hospodou se trefím i z 20 kroků. Teda, to je vážně úžasný. A nemohla bych si ten luk na chvilku půjčit? Půjčit můj luk? Holce? No, já ti nevím, Terezo. Adamku, když mi ten luk půjčíš, tak si spolu příště na veselici zatancujeme, hm? Tak dobře. Opravdu? Dobře. Tady máš ten luk. A ještě šípy. Vem si to. Děkuju moc krát. Pozdrav Bůh, Terezo. Tati, my jdem s Terezkou na bylinky, jo? Adame, postarej se zatím o hospodu. No, jasně. Ale koukej se vrátit, než se večer nahrnou lidi. Můžeme vyrazit? Jsem tu a mám i luk. Můžeme jít. Skvělý, pojď za mnou. Co se tady asi stalo? Viděla jsem to už minule.
Ale ve skalici nikdo nic nehlásil. Myslíš, že si jel z cesty a pak je něco sešlo? Možná. Třeba ten vlk? Já myslela, že na toho vlka nevěříš. No, já nevěřila jsem. Radši jdem dál. Pojď. Zdravím, Terezo. Tady zahnem do lesa a půjdem kousek do kopce. Pojď za mnou. Hej! Moc pěkná zahrádka, co? Nikdy jsem tu nikoho nepotkala. Ale pořád vypadá tak pěkně. Určitě jí tu má nějaká čarodějnice. Kdo jiný by si dělal zahrádku v lese? Škoda, že čarodějnice nepěstuje taky rulík. Slyšela jsi to? Tak radši půjdem dál, ne? Už tam skoro bude. Tady vyjdeme na cestu a pak zas do lesa. A jsme tu. Tak já začnu sbírat a ty hlídej. Nemám ti spíš pomoct se sbíráním? Kde pak? To zvládnu sama. Radši hlídej, jestli se sem nežene ten vlk. Co mám dělat, když toho vlka uvidím? Máš ten luk, ne? Tak nepřemýšlej a zastřel ho. A máš taky fleka. I když teda nevím, jestli by na vlka stačil. Jak dlouho ti to bude trvat? Jenom chvilku. Neboj. Ale když už jsme tady, tak toho chci natrhat dost i na příště. Prostě hlídej, řeknu, až budu mít dost. Dobře, jdu hlídat. Hlavně si pospěš. Radši toho poberu, co unesu. Maria, pano, trhej, to je ten vlk. Nazdár, Terezo. Myslela jsem, že s tím vlkem jsou to jenom povídačky. Jaký pak povídačky? Kdybys nešla se mnou, ta potvora by mě určitě sežrala. Nestalo se ti nic? Ne, nic mi není. Díky bohu. Ještě, že jsi šla se mnou. Stihla jsi natrhat dost bylinek? Jo, stihla. Naštěstí. Navařím toho hodně. Můžu udělat i pro tebe. Za odměnu. Tak jo. Dík. Ten vlk byl nějakej divnej. Nepřišlo ti? Myslíš, že to byl spíš zdivočelej pes? Vlk nebo pes. Strašlivá potvora to byla. Tohle mi Jindra nikdy neuvěří. Co budeš dělat teď?
No, vrátím se do hospody do práce. Dobrodružství jsem pro dnešek měla dost. Děkuji, že jsi šla se mnou. A zítra se nezapomeň stavit, Terko. Jasně. Krást královský stříbro. Krást královský stříbro je hrdelní zločin. Za to je špalek. Můžeme to podspělit, co to má se mnou společného? Já vám říkám, že o žádném stříbru nic nevím. Já jsem mlynář a vím leda o mouce. Jestli mě dokrade v dolech, proč se nezeptáte hutmistra, co? Právě, pan. Hutmistr Fejfar si stěžoval. My se hod ptáme každýho, kdo bydlí okolo, jestli neviděl něco podezřelýho. No tak hodně štěstí, protože tady každý bydlí poblíž dolů. Jestli jste si tady jako náhodou nevšimli. Ale tak někdo to má přece jenom blíž. A taky, no... Jak to říct? Taky se tě ptám. No, jsi mlynář, jo? Aha, protože každý mlynář je hnedka lotr. Co? Ne, ale víš, co se říká. Jo, to vím. Říká se, že vy dva si stěží namatáte vlastně prdel. Natož, abyste našli zloděje. Stojí mi tu práci, takže jestli nemáte nic dalšího, popřeju vám hodně štěstí a s pánem bohem. No dobře, kdybys něco zaslech, dej nám vědět, mlynářský. Sušený i čerstvý. Terezo, potřebuju se s tebou promluvit. Co je novýho, Johanko? Ptala jsem se po tobě na návsi. Musím s tebou něco probrat. Jdeš večer na tancovačku? Ráda bych se přišla podívat, když bude čas. Proč? Chceš si zase půjčit šaty? Ne. Nic takovýho. Půjdu ve svých šatech. Ale víš... Nechtěla bych tancovat sama. Víš, jak to myslím. To ti mám snad na tu tancovačku najít kluka? No, ne tak úplně. Už mám někoho vyhlídnutýho. Nech mě hádat. Matěje? Ano, přesně tak. A co je za problém? Tak mu to běž říct. Vyť po něm pokukuješ od loňských dožínek. Toho už si musel všimnout, ne? No, nevšim. Už nevím, co víc mám dělat. A co kdyby si za ním prostě šla a pozvala ho? Terezo, seš blázen? Co když se mu nelíbím? Co když chce radši tancovat s... Ne, v žádným případě. Takže ty chceš, aby s tebou Matěj tancoval, ale nechceš mu to říct. Přesně tak. A jak to chceš pro Boha udělat? Snadno. Ukradneš mu jeho šťastnou kostku. Co? Jak to pro Krista Pána pomůže? No a až mu ji nenápadně vezmeš, začne ji všude hledat. Bude chodit všude možně a říkat, kde jsem tu kostku sakra nechal? A najednou se objevím já. Pozdrav pánbu Matěji, nestratil jsi náhodou kostku? A on řekne, no jo, Johanko, ztratil, a kde jsi prosím tě našla? Ale ležela u hospody, tam, jak bude dneska večer tancovačka, víš? A najednou mu to všechno dojde. Ó, Johanko, tancovačka. Ó, nešla bys se mnou? Ale to víš, že jo. Tancovat půjdu moc ráda, Matýsku. Děkuju za pozvání. A pak mě chytne za ruku a podívá se mi. To už není důležitý. No, tak zhruba takhle mi to pomůže. No, představa je to moc hezká, to jo. Ale myslíš, že to vážně zabere? Jsem si naprosto jistá. A proč mu tu kostku neukradneš sama? A kdyby mě načapal? Myslíš, že by mě pak vzal na zábavu? Leda tak krychtáři. Ale ty, no, ty seš dcera mlynáře. A víš, co se říká? Jasně, jsme všichni banda zlodějů. To jsem si mohla myslet. Johanko, promiň, ale nebudu od Matěje krást jen proto, že ty se ho bojíš oslovit. Ale, Teresko, jak jinak ho mám... Ne, s tímhle ti nepomůžu, promiň. Byla jsem pro ty hřebíky, ale kovář je dneska u pana Racka.
Dobře, necháme to na zítra, to nepospíchá. Teď potřebuji něco úplně jiného. A rychle. Co se děje? Přišli sem ti dva strážní, že prý z dolů někdo vynáší stříbro. Dojdeš to prosím říct Ctiborovi? Šel zkontrolovat past na ryby pod mostem. Proč? On má Ctibor s tím stříbrem něco společného? Na to se radši zeptej jeho. Dobře? Ale já se ptám tebe, táto. Ty mi snad nevěříš? Svojí vlastní dceři? Krucinál, Terezo. Říkám, ať se zeptáš Ctibora, tak se zeptej Ctibora. A pospěš. Dejš to. Posílá mě táta. Byli u nás strážní a vyptávali se na stříbro, co mizí z dolů. A do prdele. A to prdele. Tak jo. Tak jo. Terko, potřebuju, abys mi pomohla. Stačí říct. Co potřebuješ? Musíme vyzvednout pytel z jedné šachty. Předpokládám, že v tom pytli mouka není. Ne. Stříbrná ruda. Pro Krista pána. Vy jste vážně nepobrali ani náprstek rozumu. Ale rodina je rodina. Děkuju, Terko. Mrzí mě, že tě do toho zatahuju, ale sám to určitě nedokážu. Kde to máte schovaný? To je právě ten problém. Je to na dně zatopený šachty. Dřív tam dělal Šimek. To jsi do toho zatáhnul i Šimka? Ne, ne, ten o tom nic neví. A v čem je teda ten problém? Nevím, jak se k tomu pytli mám dostat. Pro Kristovy rány, Ctibore. Tak víš, kde to je, nebo nevíš? Vím, ale když jsem ten pytel vynášel, tak mě vyhmátli. Zrovna jsem byl na takovým dřevěným můstku, tak jsem to hodil dolů, aby mě s tím nechytli. A teď nevím, kudy se tam dostat. Akorát vím, že to šplouchlo. A jak to podle tebe asi najdem? To budeme bloudit po celých dolech? To ne, mám takovej nápad. Šimek určitě ví, jak se do té šachty dostat. Tak to ani náhodou, Ctibore. Šimka, do těch vašich čertovin tahat nebudete. Ježíš, to ne, za co mě máš? Však stačí, když nám nakreslí mapku. Podle ní to pak najdem. Jseš si jistý, že je to ta samá štola, kde Šimek pracoval? Určitě. Jiná zatopená štola v dolech není. Si vzpomeň, jak o tom všichni mluvili, když tam přetekla studna a museli to opustit. Tak dobře, Ctibore. Zajdu za Šimkem a tu mapu z něj dostanu. Máš něco nakreslení, co bych mu dala? Tady. Dej mu to. A zkus to z něj dostat nějak nenápadně. Táta nás spráská, pokud to vykecáme Šimkovi. Zkusím to. Kde teď Šimek bude? Kde asi? Potkal jsem ho na cestě k rybníku. Zase se jde ulejvat z práce na ryby. Až to seženeš, tak se sejdem u Václavský chodby tady na kopci. Budu čekat. Zdravíčko. Něco bych od tebe potřeboval, Šimku. Zrovna jsem si připravil věci na ryby. Neboj. Odcházet nemusíš. Pamatuješ na tu štolu, jak jsi v ní dřív dělal, která se pak zatopila? No jo, byla pěkně hluboko. A pak jsme jednoho rána přišli a byli jsme po kolena ve vodě. Fejfar říkal, že to se děje vždycky, když se kope takhle hluboko. Ani vykopání studny na to nestačilo. Myslíš, že bys mi dokázal nakreslit mapu, jak se tam dostat? Co? Proč bys něco takového potřebovala? Ctiborovi tam něco spadlo. Spadlo? Co? Prostě něco. Víc vědět nechceš, věř mi. Terko, Krista pána, do čeho jste se zas namočili? Ale co? Kašlu na to. Dej to sem, nakreslím ti mapku. Děkuju. Rovnou s tím běžím zpátky. Dostala jsem s Šimka tu mapu. Co teď? Skvělý. Nejdřív se ale musíme do toho dolu vůbec dostat. Hlídá tu ten blbec nemoj. Já ho zabavím a ty se mezi tím proplížíš dovnitř. Nejdřív se chci na něco zeptat. A proč mám jít dovnitř já? Proč tam nejdeš sám? Pamatuješ, jak jsme si jako malí hrávali na schovávanou? Jasně. Nikdy jsi mě nenašel. Ty jsi mě pokaždý vyhmátla, protože jsem se nikdy neuměl pořádně schovat. Jo. Vždycky tě kus čouhal. Přesně tak. Chápu. Asi to bude lepší. Určitě. V dolech snad moc lidí nebude. Chlapi určitě zrovna venku jedí. Ale i tak si dávej pozor. Dobře. Tak jdeme na to. Až ho zabavím, tak se protáhni dovnitř okolo toho křoví. A vem si sebou radši louči. V dolech je tma jak v pytli. Ale bacha, ať tě nikdo nevidí. Hodně štěstí, Terko. Thank you.
dojít, kluků šata. Pojď sem na chvilku. Co chceš, mlynářku? Jdeš za svým levorukým bratřičkem? To je pořádná vejška. Hlavně opatrně. To je studený. Ale tohle musí být to místo, o kterém Ctibor mluvil. Teď ještě najít ten dřevěný můstek. Dál už radši nepůjdu. Ještě se utopím. Tady bych se nechtěla ztratit. Někde tady ten pytel musí ležet. Hej, kdo je tam? Našla jsem to stříbro v dolech. Ne tak nahlas. Dobrá práce, holka. Nech mi ho tady a já se o všechno postarám. Děkuju. Chtěla bych ti říct, že nemáš za co, ale máš. Tohle pro všechny mohlo skončit špatně, táto. Hodně špatně. Trko! Víš, že pro vás chci jenom tu nejlepší, že jo? Chceš pro nás to nejlepší? A co, až to jednou nevyjde? Co pak? Myslíš, že budete mít takovýhle štěstí pořád? Kdyby mě s tím stříbrem někdo chytil, tak všichni skončíme na hranici. To neříkej, Terko. Nech mě domluvit. Co by bylo potom, táto? Šimek by tady na světě zůstal úplně sám. Nebo by, nedej bože, popravili i jeho. A ty si myslíš, že mě to nikdy nenapadlo? Že na to nemyslím každý skurvený den? Chcete si na dosmrti lámat záda ve mlejně, jen abyste měli chleba do huby? Vaše máma by to takhle nechtěla, sakra. Tati. Máš pravdu. Promiň, slibuju, že budem opatrnější. Hádám, že víc chtít nemůžu. Tak co to překvapení, co jsi mi ráno sliboval? No jo, už tě nebudu dál napínat. A taky si to zasloužíš, když se nám pomohla s tím stříbrem. Tak poslouchej. Nechal jsem ti v Ratajích ušít šaty. Jsou to moc krásný šaty. Budeš nejhezčí holka v celý vsi. Nový šaty? Táto, tomu nerozumím. Proč? No, to víš. Už nejseš malá holka. Už je z tebe ženská, jsi šikovná a chytrá. Určitě chytřejší než já teda.
přece tady ve mlejně nezůstaneš navždycky. Šimek už se o sebe postará sám a potom všem. Určitě nechceš zapadnout do stejného života, co vedeme já se Ctiborem. Co se děje, tati? Proč jsi mi koupil šaty? Podívej, Terezo, už máš věk na vdávání. A je tedy na čase s tím něco udělat. To máš asi pravdu, ale já žádnýho mládence nemám. Ve skutečnosti, jak si bych pro tebe někoho měl. Ty jsi mi našel ženicha? Kdo to je? Neboj se, je to slušný člověk a hodnej. Dokonce má blízko k panstvu. A je bohatý, dobře se o tebe postará. Dnes večer bude v hospodě zábava. Pan Racek svol porazit vepříka a... Kdo to je? Prostě si jenom popovídáte, zatancujete a kdo ví, třeba se ti bude líbit. Tak řekneš mi vůbec, kdo to je? Ctihodný pan hoďmistr Tobiáš. Tobiáš Fejfar? No, ano. No, ano, pan Fejfar je hodnej člověk. Že jo, táto? A rozhodně i bohatý, ale není zrovna nejmladší. A abych řekla pravdu, zrovna na něj bych ohledně svatby nikdy nepomyslela. Poslyš, můžem to ještě probrat, ale rozhodnutí je na mě. Vždyť myslí trochu na zítřky, Terezo. Pan Fejfar má vážený postavení. A ta vážnost se bude jistě vztahovat na jeho ženu i děti. Děti? Pro Kristovy rány, holka, nebuď jako malá. Jednou ses narodila jako ženská a založit rodinu je tvůj bohem daný úděl. Nebo bys radši do kláštera? Běž večer do té hospody a nech se od pana Fejfara pohostit jako z panský kapsy. Však si to užiješ, uvidíš. Tak ukaž ty šaty. Jsou v truhle tady pod oknem. Až budeš mít všecko hotový, tak se ustroj a vyraž. Tak dobře, Terezo, je čas bejt velká holka. Teď si oblíkneš ty krásný šaty a vyrazíš za ženichem. No, nemá cenu to odkládat. Táta mě určitě přerazí, že jsem nešla na tu tancovačku. Ach jo. Měla jsem za ním zajít, ať to mám z krku. Měli jsme menší potíže se strážem. Co? Vědí něco? Ne. Povedlo se nám to všechno schovat, než nás mohli vyhmátnout. Jen si nás tak oťukávali. Dobře. Peníze jsou schovaný jako vždycky. Šéf tě nechává pozdravovat. S Bohem. Koukej, co tu pro tebe mám. Bude to mňamka. Svině jedny.
Na, puťa, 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 na, puťa, puťa. Tu máte, holky. Jen si dejte do zobáku. To jim ještě vrátím. Kurva, vrátím. Kam ses včera ztratila? Mr. Pfeiffer se tu zastavil? Prý na tebe čekal celý večer a ty ses ani neukázala. Ne, nešla jsem tam. To mi tak nějak došlo. Víš ty vůbec, jak mi bylo? Když tam na mě čekal starý chlap, kterýho si mám vzít a já ho sotva znám od vidění? Takhle to prostě chodí, Terezo. Pfeiffer je bohatý a dobře se o tebe postará. A za rok, za dva ze mě bude bohatá vdova, co? To je to, o co ti jde? Záleží ti vůbec na tom, co chci já? Všechno není jenom o penězích, táto. To bys měl sám vědět. Chtěl bys radši peníze, anebo zpátky mámu? A dost. Takhle s vlastním otcem mluvit nebudeš. Dneska tam půjdeš, i kdybych tě tam měl odtáhnout. Pan Pfeiffer dva dny platí celou hospodu a ty se tam ani neukážeš. Taková ostuda. Jednou ti dojde, že pro tebe chci jenom to nejlepší. Ale... A dost odmlouvání. Už nechci slyšet ani slovo. Teď běž ke kováři a přines ty hřebíky. Hned. Panenko, boží, co pak se ti stalo? No co asi, dostal jsem přes držku. Od ksindla Jindřicha. Šmaria, pano, jako malí kluci. Máš to pěkně potlučený. Udělej s tím něco, vždyť krvácí. Ukaž mi to. Vydrž chvilku, seženu ti na to obvaz. Nádherný. To teda je. Pozdrav pán Bůh. Táta mě posílá pro ty hřebíky. Až na věky, Terezo. Jsou připravený. Skoč pro ně, Jindro. Jsou v truhle ve světnici. Co ty hřebíky, Jindro? Tady to máš. Díky. A jak se má Blanka? Je v pořádku. Proč se ptáš? Jen tak. Jdete dneska večer na tancovačku? Slyšela jsem, že jste měli nějaký neschody se Zbyškem a Němcem. Trochu, promiň. Nějak se nám to vymklo. Za co se prosím tě omlouváš? Nemůžu toho pitomce ani vystát. Doufám, že pořádně dostal. Myslel jsem, že když je taky zemlejna. No, tak to jsi myslel špatně. Je to prase. No, tak já už půjdu, ať vás nezdržuju. A ten meč mimochodem je vážně krásný. Červená se jablíčko, zahrát se nám zrálo. Můj milej nic nevidí, na něj že se smálo. Ztratilo se jablíčko v travičce vysoké. Můj milej ho nenajde, bude ho mít jinej. Rozběhlo se jablíčko ze stráně u řeky. Můj milej ho nechytí, uplave na věky. Thank you.
to! Co jsi to udělal, ty... Ty svině, ty... Co se děje? Zbyšku! Všude jsou vojáci! Co? Všechny mordujou, chápeš? Co? Musíme utíct a varovat... Kurva! Jako tam, děr tak se gítený! Nech mě, ty sráči! Ne! Ne! Já se tým beru, jenom kéry, pekodu! Pustte mě! Pokrente se! Ne, ty svině! Nech mě, nechte mě, prosím! Přestaň! Přestaň, prosím! Prosím, přestaň! Prosím, prosím, přestaň! Šimek! Bože můj, snad je v bezpečí. Musím ho najít. Kýt nám látu. Meg jött a mulatság. Dobrotivý bože, přesně nikdy neprojdu. Snad se bráška někde schoval. Musím to zkusit jiným vchodem. Tudy se dovnitř určitě nedostanu. Musím to zkusit jinou cestou. Rost helyen vagy, rost időben. Beszarás! És pont amikor kedvem lenne valakiből kiverni a lelket. Kérem. Matúši. Terezo? Ahoj. Ty ještě žiješ? Ty zmrde? Tak je gajnáda. Řek jsem ti, abys kurva chcípnu.
díky bohu, že seš v pořádku. Co táta a Ctibor? Viděli jste Šimka? Jo, je vevnitř, ale... Poslyš, Terezo. Oni ho dost ošklivě posekali. Vezmeme tě k němu. Tady to není bezpečný. Fricku, běž říct ostatním, že za chvíli vyrazíme. Hned jak zapadne slunce. Taky bysme za náma měli zatarasit cestu, kdyby nás nějaký z těch parchantů sledoval. Jo, to udělejte. Terezo, Šimek leží tamhle. Nejdřív se chci na něco zeptat. Co se Šimkovi stalo? Já pořádně nevím. Nebyl jsem u toho. Musel být v dole, když jsem vtrhli. Máš štěstí, že z toho vyváznul živej. Jo, ostatní takovou kliku neměli. Kolik vás tu je? Aspoň tucet. Seběhli jsme sem do dolu, když to vypuklo. Od té doby se tu schováváme a čekáme na příležitost utíct. Co bude dál? Počkáme na tmu a pak se odsud vyplížíme. Snad budou tak zaměstnaný drancováním, že si nás nevšimnou. A kam chcete jít? To musíme ještě probrat. Ale asi na Talmberg. Rovná je ztracená a všechno ostatní je moc daleko. A co když ty svině vytáhnou i na Talmberg? Měli bychom vyrazit spíš na Sázavu. Sázava je daleko, Fricku, ale když to jinak nebude, možná. Děkuju vám, jdu za bráchou. Neodcházejte bez nás. Terezo. Šimku, ty žiješ? Jak jsem tě tu viděla ležet úplně nehybnýho? Myslela jsem... Tereska, pomoz mi, prosím. Hrozně to bolí. Kde tě to bolí? Úplně. Všude. Je to špatný, Teresko. Co pak, Šimku? Terezo, já nechci umřít. Neumřeš, Šimku. Neboj se. Já tě umřít nenechám. Jsem tu s tebou. Ukaž mi tu ránu. Tady. Je to špatný, viď? Já nevím. Je tu tolik krve. Šimku, musíme tě odsud dostat. Jo. Jak se ti to stalo? Ty pohani nás odřízli ve štole. Než jsme zjistili, co se vlastně děje, už byli dávno vevnitř. Bylo to strašný. Tma. Nebylo nic vidět a my museli jsme skrz ně. Teresko, nejeden mě dostal. Vůbec jsem ho neviděl. Byla tam tma. A křik. Tolik křiku. No tak, Šimku, už je to dobrý. Nakonec jsme jim utekli. Jo. Těm parchantům šlo víc o stříbro, než o nás. A co? Taťka a Ctibor, kde jsou? Oni se schovali. Rozdělili jsme se. Ale viděla jsem, jak utíkají do bezpečí. Teď jim určitě nic nehrozí. Snad měli větší štěstí než já. Poslouchej, Šimku. Musíme jít. Venku už určitě padla tma a lepší příležitost nedostaneme. Teď nikam nemůžu. Jsi sama řekla, jak vypadám. Šimku. Já nemůžu. Mám strach. Já taky, Šimku. Ale spolu to zvládneme. A máme fleka. Tak dobře. Ale musíme najít tátu a Ctibora. Ale kde jsi viděla naposled? Třeba jsou taky raněný. Na tohle teď nemáme čas. Až se dostaneme pryč, všechno ti řeknu, slibuju. Honem, ostatní už určitě čekají u východu. Pojď, pomůžu ti.
kam chcete jít? Kusíme to napřed kolem rovný. Vypadá to, že jich tam nebude tolik. Ale Terezo, co Šimek? Co se Šimkem? Přece půjde s náma. Podívej se na něj, vždyť sotva stojí na nohou. Ztratil hodně krve. Co to říkáš? Má tuhej kořínek, to se musí nechat. Ale teď se musíme hejbat rychle a Šimek by nás zdržoval. Co? Toho tady mám snad nechat, Matouši? Je to tvé rozhodnutí, Terezo. Já jen říkám, jak to je. A obávám se, že i kdyby šel s náma, tak tu cestu nepřežije. Je mi to líto. Uděláme nosítka a odneseme ho. Mám tady nějaký lano a kus plátna. S nosítkama nemůžeme utíkat. A i kdyby, tak takový přesun by mu akorát víc ublížil. A nás by vyčerpal. V tom případě tu zůstanu a vyběžte. Jak se dostanete na Talmberg, pošlete pomoc. Jsi si jistá, Terezo? Měla bys jít s náma. Nemůžu tu Šimka jen tak nechat, Matouši. Je jedinej, kdo mi zbyl. Ošetřím ho a počkáme tu do rána. Vy se dostaňte do bezpečí a řekněte všem, co se tady stalo. Pan Diviš Stalmberka je prej dobrý přítel našeho pana Racka. Tak nám určitě pomůže. Koukám, že jsi rozhodnutá. V dolech jsou louče a někde bys tam měla najít i nějakou vodu na omytí těch Šimkových ran. A ty obvazy bys měla vyměnit. Díky, Matouši. Terezo, jestli... Buďte s Bohem. Matouši. Pošlem vám sem z Talmberka nějakou pomoc. Ať vás nenajdou. Ty obvazy už jsou úplně prosáklý krví. Musím je vyměnit. A měla bych taky sehnat něco hojivýho. Aspoň nějaký měsíček, ať se ty rány nezanítí. A taky vodu na omytí. Matouš říkal, že bude určitě někde v dole. Thank you.
Jimmy? Šimku. Šimku, vstávej. Šimku? Šimku, Šimku, vstávej. Probuď se. Ne, ne, Šimku, to ne. Tohle mi nesmíš udělat. Prosím. Šimku, ne, to ne, to ne. Šimku, to ne. To ne, to ne, prosím. Ne, to nesmíš, tohle nesmíš. Šimku. Prosím, prosím, Šimku. Tolik smrti. Co si počneme? Fleku, myslíš, že ve vsi někdo přežil? Možná na hradě. Fleku, k noze! Co je? Něco si našel, hochu? Stalo. Proč tady křičíš? Vždyť sem ještě přivedeš ty pohany. Musím se odsud dostat a najít ostatní. Musím je varovat. Jak jsi přežil ten útok? Schoval jsem se nahoře na kopci a vylez jsem, až když se sednělo a ustal křik. Celá skalice byla v plamene. Já vím. Taky jsem to viděla. Chtěl jsem utíct na Talmberg a všechny varovat. Ale jak jsem potměl z dolů, smekla se mi noha a se skutálil jak pytel uhlí. Jsem z toho celý pomlácený. Jsi zraněný? Můžu ti nějak pomoct? Mám něco s nohou. Spadl jsem a nějak mi to tam ruplo. Dokulhal jsem se tady na cestu, ale dál to takhle nepůjde. Viděl jsi v okolí ještě někoho? Pár lidí jsem zahlídl z dálky, ale neměl jsem odvahu na ně zakřičet. Kolem byla ještě furt spousta vojáků. Možná tady okolo někoho z našich ještě potkáš. Ukaž mi tu nohu. Možná ti to zvládnu srovnat. No, dobře, ale opatrně, prosím tě. Oteklý to teda je. Můžu ti to leda ovázat. Sama si s tím nevím rady. Na, tady máš pár obvazů. Trochu ti to zpevní. Děkuju. Myslím, že se s tím zvládnu postavit, ale nemohla bys mi ještě pomoct k cestě. Tam už se mi půjde líp. To víš, že ti pomůžu. Opři se o mě. Co tu už to zvládnu. Ale kam myslíš, že bych se měl vydat? Běž na Talmberg, jako ostatní. Rozhlaš tam, co se stalo a ať sem pošlou pomoc. Dobře. Na tvou pomoc nezapomenu. A co teď bude s tebou? Podívám se k hradu, jestli tam náhodou někdo nepřežil. Kdybys v sobě našla dost odvahy, podívej se taky okolo dolů a na samotách kolem skalice. Když to vypuklo, lidi se poschovávali, kde se dalo. Bůh s tebou, Tereza.
Jarmilo, co tady děláš? Proč jsi neutekla jako ostatní? Nemůžu. Venku se tu okolo potuluje jeden z těch parchantů. Určitě? Kde jsi ho viděla? Ta armáda už odsud odtáhla. Nejspíš je to zběh. Pořád tu obchází a hledá, co by ještě ukrad. A zdá se mi, že je pěkně vožralej. Musíš mi pomoct. Musíš se ho nějak zbavit. Jinak tu umřu. Nedovolím, aby ještě někdo umřel. Zůstaň tady. Já ti pomůžu. Až bude venku bezpečno, přijdu ti říct. Dobře. Děkuju, Terezo. Ale buď opatrná. Ova fazba ty zbídeky. Co kvále je mega suka faťaka. Trhej! Ohledně tvýho útěku. Už se nemusíš bát. O toho zběha jsem se postarala. Díky bohu. Už jsem myslela, že se odsud živá nedostanu. Díky, Terezo. Kdyby ses tu neobjevila, tak by se mnou byl určitě ámen. Ale to nic nebylo. Běž na Talmberg a řekni tam všem, co se tady stalo. Já si ještě podívám okolo, jestli tady někdo nepřežil. Mrtvá. Ty zbabělí parchanti se ani ženský neštítějí mordovat. Kdybych tak nestratil ten blbej klíč. Pane Hrnčíř, co tady u všech svatých blbneš? Snažím se dostat do svý chalupy. A proč to? Měl bys utíkat jako všichni ostatní. Mám tam schovaný peníze, přece jen tak neodejdu bez nich. Poslyš, nemohla bys mi pomoct? Slyšel jsem, že vy mlynářsky umíte, no že si v podobných situacích umíte poradit. Proč se tam nemůžeš dostat? Ty snad nemáš klíč? Jasně, že mám. Teda měl, ale ztratil jsem ho. Zrovna jsem šel se dřevem z lesa a zrovna, když jsem byl u lávky, zahlíd jsem tu armádu. Všechno jsem pustil a běžel rychle domů. No a ten blbej klíč mi někde cestou musel vypadnout. Dobře, zkusím se k těm penězům nějak dostat, ale nic neslibuju. Kde je máš schovaný? Ty zatracené dveře jsou jak z kamene. Tak jo, až se dostaneš dovnitř, zahni doleva do spíže. Je tam pytel s jabkama. A v něm úplně na dně najdeš měšec. Tak ten mi přines. A já tu zatím budu hlídat. Zasraný dveře. No teda, vážně byl na dně váček plnej grošů. A pěkně těžkej. Kdo seš? Co po mně chceš? Zavři hubu, všechno sundej a pořádně s tím zatřes. A jestli to pěkně nezacinká, tak si mě nepřej. Herkot! Budeš mi to brečet?
dostane. Pane Bože. Ježíši Kriste. On by nás vážně při té vší zkáze býval zabil a ani by okem nemrkl. A jenom kvůli penězům. Lidi umějí být svině. Jen ucejtí mršinu a slítnou se jako krkavci. Neměj z toho těžký svědomí, dostal jenom to, co si zasloužil. Vem si ty peníze. Vem si je a jdi na Thalmberg. Varuj ostatní a řekni jim, ať sem někoho pošlou. Já si ještě podívám do vsi, jestli tam někdo nepřežil. Všechno vyřídím. Dej na sebe pozor, Terezo. Jseš to ty? Neboj se, to jsem já, Tereza. Jseš v pořádku? Všude, jsou všude. Kde je? Kde je? Poslouchej, když tu zůstaneš, můžou se sem vrátit a pak tě zabijou. To přece nechceš, ne? Ne, vůbec. Kde je? Tohle nikam nevede. Co se tu stalo? Přežil ještě někdo? Přišli. Odevšať. Kde je? Jak jsi to přežil? Ty jsi tu zůstal mezi... mezi těma mrtvolama? Všude! Ty jsi jeden z dřevorubců, že jo? Jo. Hrubec. Kde je? Kde je? Honem! Jsou všude! Julko, ty jsi úplně mimo. To je beznadějný. Musím na tebe nějak jinak, ale jak? Přestaň vyšilovat. Tady máš tu svoji sekeru. To je to, co hledáš, ne? S tou se ti nic nestane. Rubec. Jo, můj rubec. Výborně, Julko. Tak, a teď běž na Thalmberg. Ostatní už tam vyrazili. Utíkej s větrem o závod a ani se neohlížej. Thalmberg. Jo. Fleku, ke mně. Vypadni pryč, čokoliv. Vypadni! No tak kurva, zmiz! Není tu ani jeden zacelený groš. Skurvená díra!
Jindra? Tak to nevysvině. Teď toho mám vážně pokrk. Teda, nevím, co říct. Nemusíš nic říkat. Prošel jsi s něčím podobným. Vím, že mi rozumíš. Děkuju, že jsi mi to všechno řekla, Terezo. Vím, že není snadné o tom mluvit. Jsem ráda, že jsem to mohla říct někomu, kdo to taky zažil. Děkuju. Jsem ráda, že se ti nakonec nic nestalo. Jo. Hej, mladej. Já taky. Nechceš si vsadit na vítěze a jsem rád, že i ty. Jo, Jindro, něco pro tebe mám. Dali mi to vojáci, když jsme tě vezli ze Skalice. Chtěla jsem tě to dát už předtím, ale však víš. Muselo to patřit někomu ze skalické posádky. Říkali, že si to mám nechat za odvahu. Ale já to nebudu potřebovat. A jak to? Co je to? Štít zdobený skalickým erbem. Chci, aby jsi ho vzal. Ať tě chrání a připomíná ti, odkud jsme. Jistě. Díky, Terezo. Díky za všechno.